Tak vážení paní místopředsedkyně, dámy a pánové, já jsem schválně se nechal propadnout na konec, že to bude lepší, že mě bude poslouchat vícero ministrů. Bohužel i přesto, že jsem poslední a bude se blížit hlasování, tak jsou tady tři ministři pouze. Dokonce jsem poznal po dlouhé době ministra zemědělství a svých kolegů jsem se třikrát ujistil, jestli to je on. Tak tolik tedy poznámka. Bohužel je to tak a já to připomínám, že vy jste to kritizovali taky, když jste byli v opozici. Tady plná účast ministrů jenom, když se hlasuje při 101, což senátní vratky teďka nejsou, takže pouze při prezidentském vetu. Tolik jedna drobná poznámka. A stojím si za ní, protože jednání o státním rozpočtu, to je nejdůležitější zákon roku a já jsem poslední přihlášený a za pár minut se bude hlasovat. Jo? Tak jenom, aby jsme si jakoby řekli ten kontext té situace. A teď mi dovolte dvě poznámky, jednu obecnou a jednu k pozměňovacím návrhům. Ta obecná poznámka je, že já se musím omluvit panu ministrovi financí, ale já jsem trochu zklamán jak z té části příjmové, tak z té části výdajové, protože v obou dvou vlastně jste nenaplnili to, co jste vždycky kritizovali, když jste byli v opozici. V té části příjmové tam v zásadě počítáte, a od začátku jste tedy počítali, aby byl přesnější, s příjmy, pro které musíte změnit nějaké jiné zákony. My jsme tady měli dvě takové věci, to je ten windfall tax a to jsou ty odvody z nadměrných příjmů. Že to je hotové, je sice pěkné, ale ta čísla se různě časem mění. To znamená, že v zásadě ten příjem vy předvídáte, bych řekl, pohledem do kávové sedliny, jo? Že nevím, jakým jiným způsobem. Protože jednou jsme se tady bavili, a vy víte, že jsem o tom mluvil, že z jedné daně to bude 85 miliard, z druhé 15 a nakonec to skončí 40 a 85. Takže vyberete pravděpodobně víc, ale ta čísla se mění. To znamená, kdybyste byli v opozici a přímo pan ministr financí, tak by určitě toho využil a řekl by, že vy tady připravujete státní rozpočet, nějakou příjmovou část, ale v zásadě to odhadujete, ty příjmy. Já bych tam měl pak další věci, ale já nechci zdržovat, už jsme tady v půl čtvrtý, už je tady dost dlouho a je potřeba směřovat k závěru a stejně potom budeme hlasovat, vy si to prohlasujete. V té výdajové stránce jste mě zklamali v tom, že vy jste vždycky, když jste byli v opozici, tak jste říkali, jak se tady rozrůstá ta státní správa, vy to proškrtáte. Tak já bych se chtěl zeptat, kde jste to proškrtali, protože zatím já tam vidím pouze nárůst počtu zaměstnanců ve veřejné sféře. Nárůst. To znamená, kde to je? Já bych chtěl jenom vidět, není to útok, je to legitimní dotaz opozice, kde je naplnění té vaší opoziční rétoriky, že to seškrtáte, že seškrtáte počet státních úředníků, seškrtáte počet lidí, kteří jsou placeni z veřejných peněz. A to tam já nevidím. To se na mě nezlobte, to já tam nevidím. To znamená, že mě tam chybí ten trend, který jste slibovali. A ten tam není. To znamená, že příjmová stránka, výdajová také mě zklamala. No a třetí věc, a to už se týká těch konkrétních pozměňovacích návrhů. Já jsem dneska slyšel v rádiu nějakého koaličního poslance, teď nevím, jestli to byl přímo ministr financí, aby jste mě nechytali za slovo, nevím, ale někdo to byl, kdo řekl, že neprojde ani jeden opoziční návrh. Tak to byl kolega asi Honza Skopeček, nevím, jestli to byl kolega Jakob, nevím, už je to možné, že neprojde ani jeden. No a to je další věc, kterou jsem vám chtěl říct, to jste vždycky vy vyčítali těm předchozím vládám, že se nedívají na obsah, ale na to, kdo ty pozměňovací návrhy dává. Teď jste ve vládě vy a neprojde podle těch výroků v médiích ani jeden pozměňovací návrh. Já si teda pamatuju, že tady prošel v minulosti pozměňovací návrh, tuším právě paní místopředsedkyně Kovářové, když jste byli v opozici, ale zase říkám, nechytejte mě za slovo, jsem tady přece jenom pouze druhé volební období. Ale mě to mrzí, že vy jste to kritizovali a teďka jedete ve stejném, v podobném, nebo docela, já bych řekl, docela v drtícím módu.
A já tady připomínám, já mám dva pozměňovací návrhy, kde jeden z nich přímo směřuje na obsah něčeho, co teďka my žijeme, to je ta energetická krize, to jest zrůstající cen energií, změny fixací, změny těch tarifů, nárůst počtu stížností na energetický regulační úřad, který sám ve své zprávě řekl, že eviduje trojnásobný počet stížností, které on musí nějakým způsobem zprocesovat. K tomu bude tedy nově procesovat i ten nový odvod. A já navrhuju v tom pozměňovacím návrhu 1554, aby se mu předalo 14 milionů korun, což si řekněme, to je kapka v moři v tom státním celém rozpočtu. Takže docela mě zajímalo, jak se k tomu koaliční poslanci postaví, jestli aspoň tento pozměňovací návrh schválí, protože to není nějaký naschvál z opozice. Je to reakce na aktuální situaci a na to, že my všichni politici, kteří jsme v médiích, tak vždycky ty lidi, ty spotřebitele posíláme za tím energetickým regulačním úřadem. Běžte tam, oni se vás zastanou, oni vám to zkontrolují, případně dejte stížnost, když budete mít pocit, že ten zprostředkovatel nebo ten dodavatel vám naúčtoval nějakou cenu, na kterou neměl nárok. A to se teďka děje logicky přece mnohem častěji, než to dělo kdy předtím. Takže to je za mě logický návrh. Poslední poznámka se týká toho, co říkal pan zpravodaj, kterého nevidím, on sedí tam, děkuji, ohledně toho procesu hlasování. Tady jsou dva identické pozměňovací návrhy, což navazuje na to, co jsem teďka řekl. Je tady nějaký pozměňovací návrh mých kolegů ohledně zvýšení prostředků pro regionální školství. A pak je tady totožný návrh jiný. A mě by zajímalo, proč se tedy nehlasuje logicky v tom pořadí, jak byly do toho systému nahrány. Ten jeden byl nahrán o týden dřív, má číslo 1499, ten druhý o týden později má číslo 1610, jak to jde za sebou. Takže mě by jenom zajímalo nějaké vysvětlení, proč se nedodrží to pořadí. Tam jde přece o ten princip, že se dá regionálnímu školství 1 100 000 000. A myslím si, že je v té chvíli jedno, kdo to navrh. A nebo si budeme hrát na to, že když je to navrhl opoziční, tak pro to hlasovat nebudeme a pak v zásadě pro totožný hlasovat budeme. A aby nedošlo k této zvláštní situaci, tak se bude rovnou hlasovat o tom návrhu koaličního poslance nebo koaličních poslanců, kteří to navrhli později. Tak kolegové, prosím pěkně, zkuste se vcítit, byli jste tady v opozici, vy byste to kritizovali taky. Nevím, jestli je účelem, aby všechny opoziční návrhy šmahem byly přehlasovány, a to i ty, který vy vlastně v zásadě kopírujete. Tak, já vám děkuji za pozornost, zkrátil jsem to na maximum, mohlo to být mnohem delší, děkuji. Děkuji, pane poslanče.